Osobní vlak číslo 2521 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Strančice a Benešov u Prahy s odjezdem v 8 hodin 26 minut přijede na kolej číslo 2 sektor B, E. Rychlý číslo 887 linky R18 dopravce České dráhy do stanice Praha hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Uherské Hradiště a Luhačovice s odjezdem v 8 hodin 50 minut bude přistaven na kolej číslo 3. Rychlík číslo 1275 linky T10 dopravce Kážebce doprava do stanice Praha hlavní nádraží, Mladá Boleslav hlavní nádraží, Jeglová, Panský a Mikulášovice dolní nádraží.